Počkej. Paní doktorku, mohl bych vás požádat? No, musíme jíst. Tak to už bude. No, za 2 minuty. No. Tak to je nastavené. Je všechno nastavené. Takže nemačkat nic. Na to, jo. Kamera. Jsem si měl jíst takhle, aby tam viděl to sluníčko, že vychází. Moja stará, pojď nahoru. Pojď na dolů. Víš to? Hele, už nemusí se mačkat nic. Nic, dobre je to nastavené. Tak přesně podle telefonu, kolik že máte? Start! Hej, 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 hej. Aj. Aha. Krásně. Krásně pěkně. Tak vidíš to pryč. Jo. Prázdno a pusto. Ale krásný, pěkný. Hejno. Není. Pozri. A už to stříhají. No. Pěkně Tak se ne. vzdaluju. Ten snad to bude všechno Pěkně v se pořádku. vzdaluju. No.